Sám koukám, kam jsem to zajel. A já jdu za tebou a Rudy tě střílí, zmetek. No tak. Jsem ti chtěl pomoct, ale jak si se nemohl dojet. No vidí. Pane Potěžáku. To bylo rychle po tebe teda. Beru ze zádu, jo? Pojedou. Hezký už máte půl hlasu. Jeden. Jeďte, já takhle lídám s Beruškou. Dá? Ty vole, ať to jede rychlejš. Ještě mám za prdelí hajzla. Počkej, už tam vystrčím palici. Tak je. To už má jenom 35. Já vím, ale to bude sahovat. Normálně ze předu jsem...